David Dvorak for 10 o'clock. And then we take a second to look around. It's hot out there. You know what it's about. And then, what's your name? If you dial the same number that you just called. Jo, tak ta je, Kubo, to je přesně proto. To je nějaká chyba v systému, ty. To není. Teď tě bude tahat jako tenkrát ve fabrice. Ty vole, to je právě dětský trička. Všechno dětský, no. Nekoupil nic pro sebe. Ne. Ano, koupil. Za $60, ty vole. Kluku marnotratnej. Stalo 120. Na
skáčeš prostý slova. Tak. Jsi něco řekl o tom. Honzík nám jde dělat večeři tady s Patrikem. No. Jestli se tady... Tak dobře ti vajíčka, je to... Ale já si jedno vejce zohnu. Tyjo, to je dobrý smrad, co jsi to připálil. Vejce. O tom ani potom. Jako bylo, kolik tady jsem měl, ty vole, to ne. Poslední večeře v novém starém bytě. Kdo to vařil, kdo to vařil? Walmart, Maršál, já. A vy to sežerete. To je hezky. Klasika, klasika ty. Honza nám připravuje ještě zeleninu. Jo, vlastně i UFC. Performance, Yeah.